Jestli je něco, co prý charakterizuje ženu, tak je to takový šestý smysl a intuice. A tím už mířím k příspěvku a mentoringu Hany Čepové. Dobrý den. Dobrý den. Protože slovo intuice se právě u vás objevuje v názvu toho vašeho tématu. Tak co jste s ženami vlastně probírala a řešila? Tak ono konkrétně to téma se jmenuje trošičku obsáhleji. Bylo to využití buď teorie her, bylo to využití nebo myšlenkových map, anebo intuice při rozhodovacích procesech. Proč nám právě intuice, nebo jak nám může pomoci, protože pro mnohé z nás je intuice něco méně uchopitelnějšího než třeba analýza? To samozřejmě je pravda, protože každý z nás je jiný typ. Někdo je takzvaný smyslový typ a někdo je intuitivní typ. Takže prostě ty smyslové typy potřebují ty tvrdá data a ty intuitivní typy, ty se řídí prostě intuicí. To jsme tam zejména na tom druhém mentoringu velmi důkladně probrali. A jak třeba lze probudit tu intuici? Nejsem si úplně jistá, že to lze probudit. Prostě buď to někdo má, nebo to nemá. Ale neumím na tuto otázku odpovědět. Neexistuje na to prostě konkrétní řešení. A přišli jste i s nějakým konkrétním příkladem rozhodování v rámci toho mentoringu? My jsme si tam na obou dvou těch setkáních dělali myšlenkovou mapu na téma začátek podnikání, co jakoby je potřeba k tomu, aby člověk mohl začít podnikat. A myslím si, že v obou případech jsme došli k zajímavým myšlenkovým mapám. Tak nám prozraďte aspoň jeden bod té myšlenkové mapy, co je tam důležité na tom rozjezdu. Tam je důležitých strašně moc věcí, to je právě, bylo by potřeba tady mít ten obrázek, nebo třeba oba dva ty obrázky a srovnat je. Těch věcí, když chce člověk začít podnikat, je opravdu strašně moc, na který nesmí zapomenout. A můžeme zmínit aspoň třeba ten první krok. Vím, že chci podnikat a nevím, jak začít. Tak aspoň ta jedna myšlenka, kterou bych mohla udělat první krok. Spíš jsme tam řešili takové věci, na které se nesmí zapomenout, jako udělat si finanční rozvahu, udělat si analýzu trhu, zjistit si marketing, legislativu potřebnou, zaměstnance a tak podobně. Takže spíš opravdu věci, které jsou praktického typu. Věřím, že jste ženám předala hodně myšlenek. Co zase Equal Pay Day dal na oplátku vám? Tak já jsem teď zrovna přišla z úplně úžasného mentoringu herečky Jitky Sedláčkové, která mluvila na téma, jak si říct o peníze, a nebylo to o tom, jak si říct o peníze šéfovi, ale jak si spíš určit jakoby svou hodnotu na trhu. A bylo to nesmírně prakticky zaměřené a ještě ke všemu to bylo velmi vtipné. Takže příští rok se zúčastníte opět? Tak pokud budu pozvána, tak určitě ráda.